nějaký ten black market, pojď, Exotic první, pojď, ho, co to je za auto? Ej, kámo, Bedmobile je hezčí, říkám, Bedmobile je hezčí, tohle auto, vole. Tak, to jsem se zgrcal, právě jsem se zgrcal, úplně, fu, co to je? Nope, hoši, hoši, kde jsem vzal black market? Relo.exchange je stránka, kde můžete sehnat všechny itemy a kredity za levnější cenu. Je dostupná pro všechny platformy a nabízí velké množství platebních metod, takže vás nebude nic omezovat. A aby toho nebylo málo, tak při zadání kódu MARCEK získáte další slevu navíc. Odkaz i s kódem najdete dole v popisku, tak na to mrkněte. Dámy a pánové, čus, vidíte do našeho videa. Dneska budeme mít opening bedníček v Rocket League. Dneska to bude hodně speciální, protože budeme otvírat ty zlaté, jo. Ty zlaté, které jsem si nechával nakonec. Dneska otevřeme, máme tady něco přes 30, takže to bude huge. A jsem zvědavý, co nám z toho padne. Může padnout úplně cokoliv, takže jdeme na to. Jinak za tu dobu, co jsem natáčel, tak jsem si ještě nazbíral pár rare dropů, uncommon dropů a very rare dropů, takže si ještě předtím otevřu, dáme takovou rozehřívačku a začneme ten uncommon dropem a jdeme to otevírat a uvidíme. Co nám padne aspoň tady z těch, let's go. Takže začátek úplně tragický, klasika. Ale jako hlavně, že peace, no. Jako ta hra by nás mohla trošku navnadit a mohlo by něco padnout. OK, to je hodně hezký dekal, mám ho asi už 8krát, takže žádná sláva, no. Jako já počítám, že spousta věcí půjde do tradinu, takže ten už je taky natočím a tam budu to preparat šílené věci. OK, Sparkless, no, tak to už mám jaký několikrát, jakoby. Kola, jo. Kola, úžasný, no. Jako nic, nic, nic. Vlajku, ne, pane bože. Aspoň něco, bože. Já to stejně naháž do tradinu potom, jo. Tak to bylo všechno. Tak dáme rare dropy teďka. To je taková rychlovečka. OK, klosy, to je nějaký paint finish, to je nic. Jako... Zdá se mi to, nemám fakt smůlu na tohle. Strašný. Tako boost, no, úžasný. Tak, ten tady ještě nebyl, myslím. No tak, fialová. OK, zigzag vypadá celkem fajn, ten trail, ale stejně půjde do tradinu. Jako většina tady těch itemů, no, to jako není o čem. No pojď. Ten ty. Ale to jsem, tohle auto jsem actually hrával dřív, jo? To jsem actually chvilku hrával. No, pojď. Metallic Pearl, OK, to už je úplně základní dekal. A teda, paint finish. No. To je strašný. Co to? Diestro, a to je dekal nějaký jenom, OK, vypadalo to zajímavě. A ten těma barvama, no, co tam mám? No, taky nic, tohle bude bída. Čili spirály jsou docela fajn kola, ale půjdu taky do šrotu, hehe. No, Takumi, no, co? Ty vole, já vůbec nevím, jako, na co tady čekám, jako s tím jsem úplně hovna, ale to je fakt děs. Aspoň ale jednu věc bych mohl dostat, co nějakou, tak to už mám po druhé, super. Aspoň jednu věc pěknou, já budu spoko, hro, dělej mi to radost. Pela jsem dělal, sá, nice spin finish. Poslední red drop, tak mohl vypadnout, co něco. Aspoň trošku od Rox, to je super. Tak jo, jdeme na Verder, to mám jenom 6 a pak už jdeme na zlatý, let's go. Super. Marauder, ten jsem rozhodně neměl, určitě už asi 8krát v té garáži, no. Červená, pojď. Importík. Da, pojď, další, další, další. Jíš, ne. Na samon. Poslední dva, pojď. No, červená. Endo, vole, to je vtip, poslední, poslední. Dost už, já se nesměju, to není sranda. Co to je? Kdyby aspoň kámo ty Kristiana, ale pade další třeba. A barevný, ne. Dali jsme si rozehřívačku, teď už bude padat samozřejmě jenom to dobrý, o tom není pochyb, jo. Takže fakt může padnout cokoliv, já jsem to fakt zvědavej. Může nám padnout i Black Market drop, by the way. A jdeme na to. První bedna, první zlaté vajíčko. Let's go, pojďme. To snad ne. OK, jedna deka je docela pěkný, aspoň. OK, docela pěkný. No pojď, ale a co je na to není shit, pojď. Třeba to modrý. To je strašný. Poslední, jo? No. Ty vlastně jsou taky ostny, ty vole. Tak to je fakt krásný, to je fakt krásný booster. Tak z vajíček nic zapadlo, no. Tak jdeme na Golden Gifty. To je ještě z Vánoc, jo. 21. To je dva roky starý třeba. No pojď. Tady skrýváš. Pěkný hovno, koukám zatím. Jdeme dál. Nepřestávám věřit, něco padne prostě, já vám říkám, že něco padne. Co to je za auto, Nimbus? Holy, to jsem neměl, actually tohle auto nemám. Jeba.
vypadá dobře. Jako jakž tak, šo, je to taková placka velká, ty vole, ale aspoň něco, co nemám, jak konečně nějaký auto, který jsem neměl. No pojďme. Už je ta hra docela dávna dělá a sticker bomby je nice dekalek, svině. A ještě je kobaltový, OK. Nice, takže já jsem painted nějaký dekalek, super. A ten kobalt, tady tenhle sticker bomb je dost nice, já jsem to měl na Takumi dřív a bylo to jeba. Banner úplně k hovnu. No, hoši, hoši! Tuhle jsem stal Black Market Hole Explosy, holy shit! Ale zrovna tu nejhorší, co mohla asi padnout, ty vole, já nevím, jestli tady tu měl nebo ne. Ale máme Black Market, ty vole, let's go! Ne, neměl jsem, mám to poprvé, OK, OK. Kráčko, já tady tyhle kreslení moc nemusím, no. Každopádně jdeme dál. Jako hustý, padl nám už Black Market. Co, pojďme. To bude překvapil, já jsem to fakt nečekal, takhle z ničeho nic. Abstrus je mega nice, ten používám, dokonce je safronovej, OK, už je aj, ty vole, tady nám padá hodně painted věcí, let's go. Červená. Tak to jsem se zgrcal, právě jsem se zgrcal úplně, fuuu. Co to je do prdele, co to je? Tady kámo, bedmobil je hezčí, říkám, bedmobil je hezčí, než tohle auto, vole. A Crimson, no, tak to je fakt skvělý. Tady nic nebude asi. OK, Edge Burst. Pink? Ty vole, ale jako to, když se nakombinuje, to by mohlo být dost dobrý. Poslední Golden Games 21. Pojď. Červená aspoň. OK. Kola. Jsem se hodil tady k tomu dekálu, jakože mám tam tu fialkovou. Ale jsem, nic moc ty kola, nic moc. Tady mám jenom dva tyhle dárečky. Jdeme na další, pojďme, další rok. Jo, no, tady, já si myslím, že to je Black Market, ty vole. Kajt, to si děláš prdel. Poslední dáreček 22. Ale no tak. Zas tohle. Golden Gift Basket. Dobře. Máme tady tři tyhle. To myslím je z Velikonoc. Nevím, jestli z Velikonoc teďka. Ale jdeme to otevřít. Let's go. No. Luminous. To mám. Pojď. No. Ale ani nepadlo ještě nic exotik, no. Tyhle, to se taky padlo už předtím až z normálního rare dropu, vole. To nechcu. Pojď. Pos. No, čera. Aspoň. Kámo, proč padají auta, ty vole? Jako je tam to Nimbus Abiru, vole, a tady to tady mi úplně k ničemu. OK, Golden Moon. Taky může padnout. Nějaký ten Black Market, pojď. Exotic první, pojď. Ho, drako. Ale nejsou painted, do prdele. To je škody. Sakra. OK, Crimsonovej dekal Endo, to nic moc teda. Aby se tam nebylo skoro vůbec vidět. No tak, už jsem teda sfialová, ty vole. Blazer, bomba. Poslední dva, pop. No, ne. Ježíš, banner, vole. OK, poslední, pojď, 22, pojď. No tak, co to je? A to je limetkový ještě, no tak to nic. Tak to nic. OK, máme tady Golem Moon 23. Třikrát. OK, to je už celkem. To není dost tolik starý, takže by tady mohly být pěkný věci, ale nevypadá to zatím teda. Ale není tak starý, takže. Mohlo by tady něco novějšího, co? ty vole. Pojďme. Pojď. Ježbane. Ty vole, ne. Já už to fakt trpím tady. Máme tady ještě něco z Halloweenu. 5 halloweenských dýní, pojď. Tak to jsem se zblil, právě jsem se zblil, bylo to kopaltový, ale to tomu fakt nepomohlo. Pojďme ještě nějaký Black Marketoš. Pojď. Ale aspoň to byla exploze, jo, to je docela využitelný, jo. Kdyby to byl nějaký dekal, tak dekal. No pojď exotik, pojď a painted. Tak hovnu. Enodis mi padl, OK, ten je docela v klidu, jo. To je jeden z nejpoužívanější, jako. Ale... Tam nic... Peregrine, to ani nevím, že to auto mám, ale vypadá dobře, jak svině tohle auto. Holy! OK, tam nějaký dekal. OK, poslední dva Golden Toolkity. Ty jsou teď aktuální, to jsou úplně teď... ty, které můžete si vyzvednout. Tady v challengech, myslím, že to tady je... Tady a tady úplně dole, ještě tam mám myslím dvě nebo tři můžu vyzvednout. Takže to potom určitě někdy otevřem zase. Tak jdeme na ty poslední dva kousky, pojďme, to dáme, let's go. Pojď, tam něco padne, ti říkám, červená a je to, pojď paintit nějaká šilnost.
Je to painted a vypadá to dobře, actually, vypadá to dobře, Saptarashi. Jako, oni jsou myslím zelený defaultu, ale vypadá i dobře, actually, to je prostě, to jsou kola, které se dají použít aspoň. Když prostě já se do toho tradeu, takže to je jedno. Protože v životě nepoužiju. Poslední, pojď! Proč modrá, to je největší shit. Ale jste kdo je hezký, ale pojď stejno tradeu, jako většina tady těch věcí. OK, to je teda docela bída, jako padla mi na Black Market, OK, to je docela huge. Škoda, že nebyl moc pěkný, ale máme Black Market, OK. Myslím si, že to není úplně zklamání, takže dobrý. A nás tady čeká pořádný trade, máme tady toho mrdu. Mrdu bych asi neřekl, ale je tady toho hodně prostě, OK. Takže to bych si nechal zase na příště. A pojďme nahazet alespoň 700 lajků pro tohle videjko a hlavně pro další pár, kde budeme dělat tady na tady těch všech itemů, co jsme si otevřeli. Takže pojďte tady naházet 700 lajků, pojďte dát samozřejmě odběr, pokud tady ještě nemáte. A pojďme to hypovat, pokud vás baví tyhle openingy, tak schutí do toho. Let's go, díky moc, že jste koukali a pro tohle video už to bude vše. Mějte se krásně a u dalšího videa, čus!